Reprezentační přestávka je u konce. Východočeši se v sobotu od 16 hodin představí na pražské Julisce. Hlavní trenér Jiří Saňák přiblížil, jak v Pardubicích poslední dva týdny probíhaly. Tak jako vždycky v tom prvním týdnu, jedna věc je doléčení šrámu a za další takový intenzivnější, tvrdší trénink, takže to jsme absolvovali. Jsem rád, že jako v dobrým zdravotním stavu a už jsme rádi, že se hraje. FK Dukla Praha má ve svých řadách několik velmi zkušených hráčů. Jak se tedy Pardubáci na víkendovou bitvu připravují? No tak asi, jak zazněla ta otázka, je to opravdu tým, který je za mě trošku podceňovaný. Myslím si, že ve svém středu mají fakt jako opravdu hodně hráčů, kteří mají zkušenosti na rozdávání a myslím si, že i jako co je jejich trošku výhodou, bych řekl, proti ostatním třeba týmům, je, že jsou další dobu pohromadě a moc se úplně ten tým nezměnil, takže tohle hraje pro ty zkušenosti. Fanklub Pardubická 12 pořádá na toto utkání 12. kola šance ligy výjezd pod zimu. Podpora Saňákovy družiny by tedy na Julisce měla být velká. A tak vždycky, když za váma přijedou fanoušci na tribuny, kamkoliv venku doma, tak je to prostě vždycky skvělý. Oživení je to pomoc a prostě to je bez debat. Myslím si, že kdo nestál na tom hřišti nebo na lavice a nezažil to, tak jako vždycky se říká jako takový kliše, jako že to je 12. hráč, ale také to já vnímám, myslím, že to také vnímají hráči, protože když to vemu za naše působení, co jsme tady, tak ty fanoušci jsou výborní a podporují nás a to se nám úplně třeba na domácím poli úplně nedaří, takže za mě klobouk dolů a věřím, že také budeme pokračovat v tom společným fandění. Hlavní trenér FK Pardubice dobře ví, že v sobotním duelu budou znovu rozhodovat maličkosti. Máme nějaký plán, ale myslím si, že není to otázka, co bude platit na Duklu, ale co všeobecně, jako, je to bitva dvou mužstev, která začne 11-11 a prostě bude rozhodovat, jak bych řekl, každý souboj, každá přihrávka, každý nastavení a bude rozhodovat, jak se dokážeme připravit na sobotní 16. hodinu, aby ty individuální výkony zapadly dobře do týmového výkonu, to si myslím, že rozhodne. Děkuji.